pracuji na vozidle značky Scania pro firmu Logix. Oproti Wildovi je rozdíl vesměs v grafických pracích, a to se jedná o motivy, které se řežou ručně. Takže veškeré měření, aby mi všechno vyšlo, kreslení a zároveň uvádění těch motivů do křivek a poté řezání na plotu. Na této zakázce strávím zhruba, když to řeknu hodně, zhruba nějaký 3 týdny práce, nepřetržitě.